Kapitola, sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte. Doplňovat budeme děravé pyramidy. Ty jsme už počítali tolikrát, že si připomeneme jenom jednu, ale pro jistotu tu nejtěžší, největší pyramidu. Tak jak tady budeme uvažovat? 8, 8, tady bude součet. 8 plus 8 rovná se 16. Kde ještě mohu podobně uvažovat? Tady. 5, 1. 5 plus 1 rovná se 6, takže sem dáme 6. No, ale tady už nic sčítat nemůžeme. Takže budeme rozkládat. Osmičku rozložím na 2 a 6. 8 bez 2 rovná se 6, a když to zkontroluji, 2 plus 6 rovná se 8. Tak tady. Dvojku rozložíme na 1 a 1. 2 bez 1 rovná se 1. Zkontroluji 1 plus 1 rovná se 2. No a tady šestku rozložím na 1 a 5. 1 plus 5 rovná se 6. Zopakovali jsme si na největší pyramidě. Vy už v pohodě a v klidu dopočítáte ty ostatní.